Po Bratislavě a Budapešti z minulých let se mezinárodní krasobruslařské mistrovství pro rok 2016 nepřesunulo do Prahy, jak by se dalo očekávat podle předchozích míst konání, ale do Třince, do nové Verkarény. Seniorky, seniori, taneční páry a sportovní dvojice z Česka, Polska, Slovenska a Maďarska tak mohli zažít vrcholnou soutěž a bojovat o vyšegrádské medaile ve stále ještě novotovonící sportovní víceúčelové hale. Pod organizátorskou taktovkou domácího oddílu krasobruslení se do bojů o medaile pustila středoevropská krasobruslařská špička. 20 žen rozjela své krátké programy v sobotu 19. prosince v pravé poledne. Nejlepší krátký program zajela slovenská reprezentantka Nicole Rajčová, která vykročila rázně za prvenstvím v tomto prestižním závodu. Na bruslejí svým krátkým programem šlapala krasobruslařka z Maďarska Ivete Tótová. Třetí a čtvrtý krátký program pak zajeli české reprezentantky Anna Dušková z USK Praha a oddílová kolegyně Elizaveta Ukolová. Favoritka mistrovství Eliška Březinová z TJ Stadion Brno krátký program pokazila a do volných jízd šla z celkového 6. místa po krátkém programu. Skvěle si vedla i domácí závodnice věkem juniorka Aneta Janičková. V silné konkurenci zajela 7. krátký program. Tak skočila jsem pěkně dvojitého axla a trojitý skok v kombinaci. A za to jsem mi dostávala plusy, potom piruety se mi povedly, taky jsem dostala plusy. A akorát jen ten trojitý tulup, který jakože já jsem věla, pak jsem spadla, takže jakože mi nedopatřím. No, ale kdybych třeba skočila jeden skok, tak by to bylo lepší, ale já jsem bez pokera maximálně. V neděli zajela volnou jízdu na hranici svých možností. Aneta Janičková v celkovém hodnocení mistrovství obsadila velmi pěkné 9. místo. V hodnocení domácího mistrovství vybruslila 5. pozici. Začátek bych řekla, že byl výborný. Potom už se na mě dostávala únava, jinak už to jsou 4 minuty té jízdy a maximální výkon ještě víc. A tak už to nám šlo poznat a i ty výjezdy byly takové už nepěkné, nebo jsem se protáčela. Ale i tak si myslím, že jsem to dojela zase s takovou pěkně jsem to dojela, jsem spokojená. A já jsem dala do toho maximum a jsem se na to maximálně připravila a myslím, že se to zúročilo. Jela jsem asi jen ve Varšavě, kde byla větší konkurence, byly tam lepší závodnice, ale asi pro mě víc hodnotnější tady to mistrovství. Je to už mistrovství České republiky, Maďarska, Polska a Slovenska a je to vlastně taky nejlepší závodnice z těch zemí, no, takže asi tady tohle je pro mě nejhodnotnější. Dneska vzala moc pěkně, protože splnila skoky to, co vlastně zvládá. Ve Varšavě se to moc nepovedlo, to měla vstup bych řekl, do té soutěže a tady měla takovou premiéru jako vlastně před třineckým obecenstvem v této těžké kategorii, takže jako jsem spokojený jako s tím výsledkem. Pro druhou třineckou závodnici Lauru Rašíkovou bylo třinecké mezinárodní mistrovství České republiky odměnou za dřinu, kterou musela vynaložit, aby se po těžkém zranění a při vysokoškolském studiu vrátila do závodní formy a vybojovala si účast na této prestižní sportovní události. Po krátkém programu byla 17. Včerejšek musím říct, že se mi moc nepovedl, bohužel jsem dvakrát spadla. Ale jsem ráda, že aspoň jsem do těch skoků šla a že jsem je nevypustila úplně. Mohlo by to být sice lepší, když jsem dělala, co jsem mohla, ale bohužel nevyšlo to a svět se nezboří. V nedělních volných jízdách ji přeskočila Slovenka Nina Letenajová, což stačilo na konečné 18. místo. Dnešní volná jízda už byla mnohem lepší, šla jsem do těch skoků taky. Jsem ráda, že jsem nespadla, protože bych měla minusové body, ale mohlo to být určitě mnohem lepší, než jsem podala výkon, ale jsem ráda i za to. V rámci časového rozpětí, jak já trénuju, tak si myslím, že to byl dobrý výkon, i když na trénincích jezdím i čisté jízdy, jo.
ale já jsem spokojená i celkem. Po tom zranění jsem rád, jako vlastně, že opravdu dojela zdravá. Tam, kde je vidět, že jí chybí zkušenost v závodech po dvou letech, jako jak bych řekl, absenci, tak tam to jde na ní jako znát. Jako v tréninkách už všechno zvládá to, co vlastně uměla. Ještě bych řekl, že je na tom lépe, ale chybí ty závody, jako, takže asi tak. Kam se dál bude kariéra Laury Rašíkové ubírat po tomto mistrovství, necháme asi na závodnici samotné. Určitě výsledek zase popohání trošku dál a chtěla bych si ujistit ty jízdy, že bych zajela i čistou jízdu na těch závodech, ale pořád zůstává škola na prvním místě, přehlavně vzdělání pro mě. Nedělní závod nejvýše postavených žen nabídl divákům ve Verkaréně velmi napínavé okamžiky. České reprezentantky Anna Dušková a Elizaveta Ukulová své volné jízdy nezajely dobře a chyby je nakonec odsunuli v celkovém hodnocení směrem dolů až za stupně vítězů. Naopak Eliška Březinová, která pokazila krátký program, se na volnou jízdu dokázala skoncentrovat a nakonec vybojovat český mistrovský titul a nominaci na mistrovství Evropy do Bratislavy. V tom kraťasu tam byl právě pád, který mě stál tu rozíšku, abych to asi tak bych to řekla. Já za sebe teda jsem spokojená, i když tam byly ty chybičky, bohužel to se v tom brusnění stává. Jednou člověk spadne, musí se zvednout a je dál a dokončit tu jízdu co nejlíp, takže já za sebe jsem docela spokojená. Hodnocení mezinárodního mistrovství čtyř zemí se týkalo zahraničních krasobruslařek. Nikol Rajčová nikoho nenechala na pochybách, že si přijela pro zlato. Volnou jízdou potvrdila vedoucí postavení po krátkém programu a v Třinci zvítězila před dvěma Maďarkami, Ivet Totovou a Fruzinou Medgesi. Mistrovské medaile v rámci České republiky připadly Elišce Březinové, Karlovarské Michale Lucii Hanzlíkové a Aně Duškové. Elizaveta Ukulová obsadila nepopulární čtvrté místo. Celou dobu Březinová měla problémy, jo. Jednou zajela dobře, jednou zase třeba špatně. A to je také to období u těch holek, kde oni musí vyzrát. No a tady si myslím, že už u té Elišky to šlo znát proti té Duškové nebo proti té Ukulové. Jako. Takže myslím si, že jim právě asi ta Eliška jako vyhrala. V soutěži mužů šlo za vítězství. Od prvního skluzu na bruslích český reprezentant Michal Březina vedl po krátkém programu a v nedělních volných jízdách nikoho nenechal na pochybách, že po vzoru své sestry jede pro zlato a nominaci do Bratislavy. Polák Igor Razničenko druhý po krátkém programu pozici udržel ve volné jízdě a bral celkové stříbro. Na třetí místo se nakonec možná trochu překvapivě, ale zaslouženě probojoval po krátkém programu šestý v pořadí Jiří Bělohradský z Chebu. Volnou jízdou si dojel pro bronzovou medaili, když přeskočil brněnského Kotlárika i českobudějovického Bidara, který v rámci českého mistrovství získal bronz.